Tak, dneska 7. den na trailu. Už se blížím do cíle. Mám to nějaký 2 km, v nohách 20. Až to dojdu, budu mít budu mít 146 km za sebou celkem. Dneska to bylo z českého Štemberka do Čerčan. Převážně to šlo lesem, po polích a tak. Byl tam nějaký asfalt. 2 kilometry celkem frekventovaný asfalt, ale dalo se to. Přežilo se to. Akorát zima. Jo. Mně ne zima, ale celkově je nějakých minus 5. Se to pohybuje. Ráno jsem byl za vlaku, bylo minus 7. Zlepšilo se to na minus 3. Asi to tam ukazovalo nejmíň, co bylo. No teď to ukazuje zase minus 5, no slunce už zapadá pomalinku, takže to budu mít akorát. Cestou jsem měl asi 5 kopců, takových nějak nic hroznýho, celkově mi to dalo nastoupaných 500 metrů, takže takovej solidní průměr na mě, na mých 110 kg, takže pohoda. Kopce nebyly nějak dlouhý, nejdelší měl 2 kilometry. Jeden, ten poslední teďkon, co jsem ho šel, ten teda, to byl krátkej, 800 metrový kopec, stoupání teda 800 metrový, na dílku 800 metrů, ale ty byly teda poctivý. To byl dobrý krpálek. Teďkon scházím dolů ke hřbitovu, Čerčanskýmu hřbitovu. Odtamtud do města je to nějaký kilometr, takže už je to pohoda, no. Tak koleno, původně jsem plánoval, teďkon touhle s tou dobou jsem měl dokončovat druhý den cesty z Rožnova pod Radhoštěm směrem na Přerov. Bohužel v neděli jsem si zranil koleno celkem dost. Byl jsem rád, že vůbec chodím. Takže jsem ho nechal radši odpočinout, než tam do těch kopců. No a teď ho tady testuju, no, jestli to dá. Prvních 10 kilometrů to bylo pohoda. Ta druhá polovina, no, jako nebylo to nic hroznýho, cítím ho, ale mělo by se to dát dohromady. Odpočine si večer, namažu ho s tím kostitřasem, nebo jak se to jmenuje, ta másta, a bude to dobrý. Takže uvidíme, jestli se ještě dostanu letos někam, a tam už vidím Čerčany. Tam v dálce už jsou Čerčany, takže už se blížím opravdu k cíli, destinaci mojí cílový. Tadyhle dole už je Čerčanský hřbitov. Fláknem to tady tudy takhle. Takže máme to za sebou dneska, no. Bylo to dobrý, pohodový. Pěkně jsem fotil. Udělal jsem celkem dost fotek. Uvidíme, co z toho vyleze. Zkoušel jsem, mám nový foťák, tak jsem zkoušel různý režimy. Takovou krystalku jsem si koupil novou od Sony. No uvidíme, no, co z toho vyleze. Takže jsem se pěkně udal, ale těch prvních 10 km, co šlo lesem, on to spíš by se dalo říct, že to bylo bejvalým lesem, no, protože tam je to strašně mezi tím Štemberkem a těma vesničkama za D1, tam je to strašně vykácený, strašně, neskutečně moc. No a kam dál, uvidíme. Tak to je asi všechno pro dnešek a zas někdy, no.